Ahoj, jo, já jsem Monos a mám tady Ahoj, další jednu prohru, to už nebudeme dvě tvůj videa. problém. Dřebu, dvě videa z. Dvě hry. Jo, jdeme na to. Pit. Ano. 93 v jedno jsem vzal tomu hovorci. He's got a frisbee. No, jde vám má scoutu, minus pade má. Běží, běží ti, běží ti no. Má minus pade. Oh, jo, já viděl. Tak co si až prdel ze mě? Na longu down. To má taky abys ten hajz. Oh shit. Možná Je tam. apia. Ne, na Byl setě. tam. Zaskoku. Ty asi nemáš Tady? to, co? Ty Ne, asi ne, ne. nemáš glowstone. Možná tam něco má. Je potřeboval právě na lampy. Já mám spíš lampy. Tak lampy by Ale mám vystačily. jich málo, já budu potřebovat asi. Tak já to netěžím sám. Já už nemám ani stack, kámo, těch diamantů. Já To jsou nemám, chudí. já teď nemám žádný diamant. No. Nevidím, já hraju 4-3 do píče. Oh! Proč tam stojí jak pusy? Je na šortu. No viděl pak vás to dělá. Dobré. Buď tady, kámo. Ne, help. Tak to nedávám. 30, minus 90, je na minus 66. Máš tam AO na zemi, když tak. Ne, to kde? No tam v tom smoku, jak leží. Jo. Ano. Flash. Já jsem ho, ty vole. Já jsem si říkal, co to tam letí, ty Jeden long byl. Nevím, možná už byl. Byl short. Jo, je tam možná. Ty vole! Mega jsem se tak měl hlavu přes to. Přes to sud. Tak. Já koupím tohle prostě. To z čeho hraje? Vede, vede. To jsem tě viděl, že to se hrá tak před rokem. Ty vole. Pak bys to dělal. To je nějaký easy, tady s tou zbraní budu dát častic. Nice global, vole. No a co kam, když jim hraje třeba i Stronger z Freakazoid. Mně z nich se docela dobrý expo. Jsem viděl, že fejkuje. Jasně, minus dv... jasně. Ty jsi říkal, že má 20. A teď má? Minus 27. What the fuck, tak já jsem... Nice. To jako fakt, že budeš dole, tak jsem vzdal si jednu hádku. Upy? Jsem vzdal, jo, upy. Už jít sem. Ne, upy, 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 upy! Vyběhnu upy. Máš tam M4 na sajtě. Ne, ale když ho trefíš, tak umře. Ne, trefil scoutem a umře. Tímhle ne. Nice, to je ono. Jak to vidíš, Pavle? NIP 3-1. Já už se hraje první mapa Cobblestone, CT jsou NIP. Za té stranu hraje Facepalm. Nice. Oh, lagy? Nice, paráda. Dobrý. Takže to napište určitě lidi do komentářů, jestli jste fandili NIP nebo Face. A podle toho vás budu blokovat v... ne. Joking. Wow! Come on, sir, jestli s Guardianem to bude na zájem. Oh. Pojďte. Nice. Maj to, maj to, maj to. Vole, první kolo, kámo. Pohodička.
Ty vole, neumím tady tu zbraň, prostě vůbec kupuju. Tady varde? Jo. Oh. Takže bych si nestěžoval, ale... Nice. Kámo, hejbej se. Jdou. Play jdou. No long. Jeden je drop, out drop. Cože, má pade. Ne, víc bylo. Kámen pro. Teda kámen vpro, kámen pade. No. Kámen za. Na vpravo. Nice info. Je, sajte! Před longem a long. Wow. Tohle, kámo, druhý pak to poslal. Má málo. No, to jsme měli. Sorry. Jasně, tak ty tady skoro upku, já jsem tady nemyslím. Já tady taky udělal ten druh, ale prostě. Jenom když sítím. Tak sítru. Ty to doufám, že tam dáš, Pavle. Samozřejmě, že... Tak bude... AAAAAH! Oh! Když jsi na Tinderu, úplně jeho easy dostupnej. Na Grindru nejsem. Víte, co je Grindr? Jo, to je taky pěkná mrt. To je to pro kluky. Jaha. Jež čekám. To bylo nejvíc úplně MBK, takže pak pošlu peníze. Ten na tom byl? Ne, on dělal nějaký rozhovor a prostě ten týpek je úplně. Tak řekni jenom nějaký svoje ty linky, prostě třeba na Facebook, Twitch, Twitter, Tinder, a prostě on to tam říká a pak jenom, no Tinder, Grindr. At G2NBK, at NBK underscore series on Instagram, I think. Snapchat, Twitch, don't have Facebook. Snapchat, Twitch, twitch.tv/NBK. Tinder. Don't have Tinder. Mm-hmm. Grindr. I'm kidding. that's pretty much it. Okay, that's cool. A prostě jako ten cringe smích, prostě jako to, jo, to bylo úplně nejvíc. Cringe smích, nice joke, man. Teďka vážně. Já ten, bylo to docela dobrý, já jsem se u toho nasmál. Chicken má, málo, málo chicken. To je hezký, že jsem se u toho nasmál, ještě abych se u toho nasmál. Tak to jde já? Mhm, jde čo? Ty to měníš, jak se ti to hodí zrovna, vole. Jde čo? No, tak to jsme to líbí. Tak jo, minule jsme prohráli a nenatáčelo jsme to. Dveře. Tak to byla hruza. Takže minule jsme hráli na overpassu a prohráli jsme to, ale nějak se mi nenatáčelo to. Takže jsme prostě prohráli, takže teď je stav myslím 6-3, co máme, tuším, ano. Prosím. Už je Pavel. Už je speedway, já vím. Teď nevím, co mám udělat. Oh shit, má scout, tak to je v píči. Možná ne? Možná je v píči on? Ne long, možná oba. Jo. Flash. Je flashlight, nádherně. Mrtvé. Ano, to je to podstatnější. Ne, on je long. Bacha, speedway. Dobře. To bych alo. Druhý je v dropu. Pěkně, ještě na sajtě. Flash, over. Já jsem to viděl až pozdě, ale já jsem myslel, že bude tady spíš. Drop druhý. Bebe? Jo. Ne. Může projít přes mě, okej, okay, tak. Jo. Oh! No, dostal hit!
Stačí, stačí. Ne, jak 96 v jednou? Škoda, jak mohl přežít tohle? Já vím, kámo. Son. Co? Proč nestří... Ty vole, on má brokovnici. Má brokovnici, ne? Ne. Já to není možný, jak to mohl přežít. Jak? Vždyť jsem mu dal... Nechápu já tu brokovnici. A já mu dal z metru brokovnici a přežije to. Je tam hned map. Nechápu kámo, co to dělá. Nechápu. Taky ne. Dá mi hlavu, je tam. Já nechápu kámo to zapnul tam. Je 70 má dole. Jo, z klasika, můžete dát like, odběr, vydám každý nový video v 16.00 by the way, jo, takže zítra, když tak 16.00, ahoj, peace, ahoj, jo, už odejdi.